Takže jo, čau, vítejte u další videa, dneska jsme tady opět ve Stickman Fight a já jsem zase modrý, jak můžete vidět. A jdeme na to, takže jo. Ne, skoč. Ach jo, jo, tohle jsou celkem dobrý zbraně. O, jsem dostal celkem. Ne. Jak? Zase jsem viděl, někdo umřel. To mi moc nejde. Tak jdem na to. Tady je hlavní hodně drtit ten met... O ne. Tohle se mi nelíbí, ta zbraň, co měl. Nebo má. A žlutej to vyhrál. Neozbrojen a vyhrál to. Tady musím hodně drtit mezerník, jestli chci někam doskákat. Pojď. To Petru. Oh yes. Jo, hoho. Tak beru to zpět, jsem dobrý prostě. Ne. To ne. Kamo, pojď tým. Dobře, nechceš tým, budu tě muset... Same. Hele, žlutej mě pops. Oh, je, tak to byla dobrá hlava. Ten tam celou dobu jenom mířil. Kámo. Tak ten jakou mu dal. Nejsem, doufám, zase dobrý. Myslel, že jsem zase mrtvej. Tak pojď. Jo, oni to... Ono se to vlastně dá F-kem házet, ale ono to asi dává nějaký damage, když to hodím. Ale lítající had, to je největší had. Get wrecked. Tak jdem na to. Další hra. Budeme tady všichni stát a... Ne, tohle se mi nelíbí. To... tady typka zabila ta... ten... led. To je dobrý. Tak jdem na to. Budu dělat, že jsem mrtvý už, jo. Dobře, tak to nevyšlo. Pojď! Nebo že by, jo? Nebo že by... Ono to fakt vyjde. Ono... Joha, mě seba akorát bugnul. Mohl bych zkusit hrát mrtvýho pořád. Jako já jsem mrtvej pořád, takže... by to ani nemusela být nějaká taková změna. Au. Ne. Oh yes, lidi, yes, tak tohle vyšlo. Tady se můžu schovat za strom. Ne, kámo, nech mě. Proč bojuješ jenom? Kámo, vážně? Zabije všechny, nikoho se ani nedotkne a rovnou jde na mě. Tak týpek si to chce pěkně zavířit a pal. Oho, tohle byla dobrá jednička. No, pojď skákej. Tady to bude důležitý, skákat nahoru. Já musím, každý náboj je důležitý, lidi. Tady jo, protože tady... Ne. Já... Kámo, tohle už fakt, ale není možný prostě, já... Po každý. Umřu jako první. Po každý. Vy když tu pojem hodíte, jako tím jako odzbrojíte? Kámoši. Ne. Když je někdo odzbrojený, tak to nemám. Teď bych se probral a vzal tu bazu. Jasně, takže vy ho tím jak vy odzbrojíte. Tak, o ne. Tady je ten laser. A to není zrovna můj kámo. Ne, má zbraň. Jo, tak to je asi v ripu. Sakra.
super. Pojď, ne, to se mi nevidí. Kámo, zdrhal bych. Pche. Utíkal bych. No, hele, já jsem to vyhrál. Aha, on se zabil sám. Já to nevyskáču. Já to... Ne. Jak si tam tejpek jede prostě. Ne. Tak jo. Hop. Ne, nech mě. Ty hade. Tak pojď. Ne. Co to? Proč zase já lidi? Hele, on to vyhraje a fakt ty, ne. To bylo úplně mega, kdyby to vyhrál. Ještě si pozvedl svůj, co to vůbec bylo. Jdem na to. On to fakt vyhrál. On to prostě vyhraje a fuck týp. No tak to jsem neviděl. Schodíme tady. Cože, oh ne. Na špatnou stranu. Tak jdem další, ne. A, ne, já jsem myslel, že spadl. Oho, tady se to dobře převálcovalo. Pojď, skákej. Ne, ale to byla sekunda. Tady bych chtěl zbraň. Ne. Tohle je zrovna strašná zbraň. Strašně otravná. Oho, yes, as a man. Výhra. Tak jdeme na další hru. Aspoň jeden kilíček si dát. Pou. Krýce. Musíme na něj nechat, musíme ho nechat, aby si... Ne, krýce. Na mě došlo. Vem tu zbraň, ti říkám. Aha, on je tam zavře. O, já jsem to líbil. Další jeslí. Hele, a teďka budeme, teď to bude fakt těžký, teď budeme proti AFO. Hele, já si nakonec si dát ještě pěknou věc, já chvilku nechám barat ty zbraně. Ne, já, kámo, proč se zrovna teď musel probrat, já se tak těšil, že si tady budu, že budu pořád vyhrávat proti AFO týpkovi, a ono nic. Pojď, aspoň vyhraj. Tak jdem asi poslední hru teda, nemám tady těžký, kde poslední hra lidi. Nepadej. Bohem, yes, takže já se s váma s touhle výhrou loučím. Dejte like, odběr a čau.